Teď zachytíme signál. Co je to vogon? Zeptej se průvodce, řekni vogoni. Vogoní. Vogoni jsou jedna z nejnepříjemnějších ras v galaxii. Nejsou zlí, ale nevlídní, byrokratičtí, panovační a bezcitní. Nehnuli by prstem, ani kdyby jejich babičku chtěla spolknout žravá blátotlačka strálu, pokud by neměli písemný příkaz s 2 kopiemi, poslaný, vrácený k doplnění, ztracený, nalezený, znovu ztracený, 3 měsíce kompostovaný a nakonec přeměněný v rašelinu na podpal. V žádném případě nenechte vogona, aby vám recitoval poezii. Neumějí přemýšlet, většinou neumějí ani psát, jenom všemu šéfují. Jestli si rychle něco nestopneme, tak poznáme, jak moc jsou nepříjemní. Dneska už jednu planetu zničili. Potom jsou vždycky tak trochu...